Ondřej Zvára zavítal do Olomouce mimo jiné s Centurionem, tak jak jste si užil dnešní závody? Tak bezvadně jsem si užil, já sem jezdím pravidelně, mám to tady rád a proto jsem zavítal i teďka. Potřeboval jsem Centovi naordinovat nějaký takový začátečnický závody, kde budu moct jenom potrénovat a nechat to proběhnout a to si myslím, že vyšlo suprově. Tak to byl to úplně jeho první meeting po té koronavirové pauze? Ano, ano, úplně první a tím, že Čento už má nějaký roky a je velmi zkušený, tak jsme úplně ani doma moc neskákali, opravdu jen takovej lehkej trénink, takže jsem byl sám zvědavý, jak bude na tom, ale hrozně mile mě dneska překvapil, protože jsem se fakt jako ve obou kolech jenom svezl a jenom jsem se vezl a vůbec nic jsem nedělal. Z toho vlastně přišla i ta druhá chyba, protože jsem fakt nic nedělal, ten kůň to takhle dělá prostě úplně sám a je výborný, jakou má formu. Cena města Olomouce byla postavena na stupni obtížnosti ST, což pro vás musí být taková opravdu rozcvička. Přesto, jak byste zhodnotil náročnost toho kurzu? Bezvadný. Mně se moc pěkně jel. Myslím si, že Bertík Smékal udělal takovou pěknou kombinaci rozumné vejšky na to, kdo tady byl, a techniky. Myslím si, že to bylo super vymyšlené, že to mělo hlavu a patu a mně konkrétně pro to rozcvičení a trénink to úplně bezvadně sedělo. Vy jste postoupil do rozeskakování, tam nakonec přišla chyba na předposlední překážce. Jste si vědom, z čeho pramenila? Naprosto. Tam prostě já jsem jel úplně bez tlaku, ať už to byl slušný oxér a já jsem šel trošičku blíž, tak jsem ho prostě nechal, ať svoji práci dělá, protože si myslím, že takovýhle situace mi potom můžou pomoct v tom větším skákání, kdy já zase mu se trošku projevím a pomůžu mu a v tu chvíli on samozřejmě vystřelí nahoru, takže samozřejmě chybu nechci nikdy udělat, ale tahle byla taková šikovná a myslím si, že to bylo jenom z takového toho ušel dvě kola po dlouhé pauze, trošičku ty poslední skoky. Na něm bylo cítit, že už má něco nacváláno, takže přišla taková lehonká závodní chyba, on ani do toho nebouchnul moc, bylo to opravdu takový štrejchnutí. Pro mě spíš jakoby upozornění pro další skákání, aby opravdu jsem víc potlačil. Vy jste před soutěží avizoval, že jste rozhodně nepřijel úplně závodit, přesto nestrhlo vás to nakonec v tom rozeskakování? Ne, nestrhlo. Já jsem samozřejmě měl v plánu jest nějaký kratší obraty, ale nechtěl jsem do toho šlapat. Ten Čento je pro mě opravdu velmi cenný kůň a doufám, že máme s ním ještě dost velký cíle, takže mě šlo o to hlavně minimalizovat nějakou možnost zranění a šlo mi o to zjistit po té pauze, jak na tom je. Jaký tedy máte další program? Tak, Centurion konkrétně teďka bude mít víkend volný a potom pojedeme ČSP Chuchle a budeme se sem vracet ještě na ČSP Olomouc, aby dva víkendy za sebou jsme trošku poskákali. Potom dva víkendy bych chtěl, aby měl trošku volnějc, nějaký trénink a jestli bude všechno v pořádku a budeme nominovaný, tak samozřejmě bych se rád ukázal na CSIO v Chuchli. Pro vás to tedy bude střídání mezi Prahou a Olomoucí. Právě v srpnu přijde téměř termínová kolize, kdy nejprve bude CSIO v Praze, poté světový pohár CSIV v Olomouci. Jak to tedy máte rozvržený, zejména pro ty dva hlavní koně, kteří jsou olympijskými adepty? Tak já mám to štěstí, že díky paní Rechové a majitelce obou koní mám prostě takovouhle kvalitu zvířat a v tenhle okamžik vlastně 4 koně můžu v těchto výškách bez problémů točit, takže já je mám tak jakoby nahlášený všechny, chtěl bych je brát všude spolu, aby jsme si mohli i jezdit a pracovat, abych nebyl konkrétně bez Kvimera a Čenta, takže pojedou všechno a podle situace, jak budeme potřebovat, aby skákali a samozřejmě se co nejlíp přichystali do Chuchle a potažmo potom do Olomouce i na CSI, tak podle toho budeme volit parkoury a měnit kluky. Jaká je tedy úplně ta základní taktika, protože s Centurionem máte letos splněnou poloviční olympijskou kvalifikaci. S Kimmerem jste si loni tu kvalifikaci splnil, ale musíte zajet potvrzovací výsledek. Tak taktika tam je jednoduchá, teď já úplně nechci přeskakovat, ale každopádně teď mám nějaký ty 3 víkendy, ty kluky co nejlíp přichystat na to, aby byli opravdu v pořádku a silní do Prahy, tam začneme, rád bych, kdyby mohl začít Centurion a budeme samozřejmě pracovat na tom, aby jsme dostali tu druhou půlku kvalifikace.
snad se to nějak podaří. Tím, že v Praze máme dva pokusy a potom ještě ten potvrzovací závod, který můžeme splnit i tady v Olomouci, tak vlastně těch možností ve dvou víkendech je dost, takže určitě začnu Čentolánem a postupně, pokud se mu to podaří, tak budu samozřejmě doplňovat i Kvimera. Vnímáte to jako velkou výhodu, to, že bude vlastně několik šancí si splnit tu olympijskou kvalifikaci v České republice před domácím publikem? A to jsou právě podle mě jakoby dvě odlišné věci. Je to super v tu chvíli, že těch možností máme na závodech blízko doma, kde je známe, tak máme dvě možnosti, ale samozřejmě bude tam velký tlak, bude hodně lidí po tolika letech, kdy se tady CSIO nepořádalo. Pro mě je to velká radost, protože já jsem bohužel tak to období, kdy jsem ty koně na tohle měl několik a chodili jsme všude po světě CSIO, tak v Čechách nebylo, takže já jsem si ho vlastně nikdy před domácím publikem neskočil, takže uvidíme, jak to bude v Praze a samozřejmě ten tlak může hrát roli u plnojezdců a doufám, že se s tím všichni popasujou a předvedou co nejlepší výkony. Dřív pro vás olomoucké kolběště bylo téměř domácí, teď to máte podstatně blíž do Prahy. Které z těch dvou kolběště v současné době je pro vás víc oblíbené? To asi nemůžu říct. Já mám Olomouc opravdu rád i kvůli týmu a kvůli všemu, co se tady pořádá x let a hrozně jsem jim vděčný, jak opravdu pěkně chytli ty CSI3 hvězdy, které se tady už několik sezon konají a vždycky to byl pro mě skvělý zážitek a jezdím sem hrozně rád. Navíc paní Rechová tady odsaď pochází, takže to tady máme opravdu z velké části skoro jako doma a Chuchle je prostě nový závodiště, kde už jsem několikrát říkal, že se mi líbí, je tam pěkný plác a všechno tam jakoby sedí, takže já budu rád, když budu moct vlastně v té přípravě střídat tyhle dvě závodiště. Pro mě jako takhle v České republice je to jedna z nejschudnějších variant. Tak my vám samozřejmě přejeme, ať se vám daří nejenom na těchto dvou kolběštích. Moc děkuju. Tak to byl Ondřej Zvára, druhý umístěný v ceně města Olomouce. My už tady máme vítěze a zároveň třetího umístěného právě v této hlavní soutěži meetingu na olomouckém Equisport Sportcentru. Michal Žák, Michale, moc gratuluju. Tak děkujem pěkně. Jak hodnotíte průběh té dnešní hlavní soutěže? Tak myslím, že byla velmi příjemně postavená, velmi zložitá nebyla, výšky byly dodržané, parkour pekný, mojim koňom to vyhovovalo, terén takisto super, ne? Aj včera, keď pršalo, že skákalo sa to super. V základním kole jsme viděli poměrně vysoký počet bezchybných výkonů, ale v rozeskakování už to vypadalo, že na žádný čistý výsledek nedojde. Tak v rozeskakování to byla taká hra nervov, ne? Každý chcel rýchlo a keď sa ide rýchlo, tak aj chyby sa rodia. Pro vás to tedy bylo uklidnění, když jste nastupoval z poslední pozice a věděl jste, že můžete jet takzvaně na čistotu? Tak určitě jsem byl kludnější, ale nervy pracovali. Jak hodně oblíbené je pro vás olomoucké kolbiště? Tak já jsem rád chodím CSI, keď jsou tak vždy jsme tu a no, rád tu skáčem. Kolikrát jsem měl možnost si letos po té koronavirové pauze zaskákat v rámci závodů? Jak je to vlastně pro vás na Slovensku s domácími závody? Tak na Slovensku jsem byl jen s mladými koňmi, na Karpaty a minulý týden jsem byl vo Frenštátě. A to je asi všetko. A v Trenčine tiež mladé kone. No. Jaké máte další plány? Tak na budúci týždeň do Polska na CSI Zelená Gora a ďalší týždeň sem na Skokový pohár. A pak Chuchle a Olomouc zase. Tak mi přejeme, ať se dál daří. Ďakujem pekne.